vážení diváci. Do prdele, intelektuálové. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Creepypast. Tentokrát jsme zase na křesílku. Nejsme v té místnosti, kde mám blue screen, protože... tam se sám bojím. Ještě předtím, než začneme, tak bych vám rád řekl, že pokud si vzpomínáte na moje streamy, které probíhaly tak nějak minulý rok, jmenovaly se Temná hodinka, tak tento rok bych je rád vrátil zpět. A měly by být jednou za dva týdny. Takže jeden týden by mělo být video, pak by měl být stream. Pak zase video, pak zase stream a mělo by se to takhle střídat. A pokud mě ještě nesledujete na Facebooku nebo Instagramu, tak tam hoďte follow, protože právě tam se dozvíte, kdy a kde tyhle streamy budou. Dobře, nebudu zdržovat a teďka se vrhneme na samotné creepypasty. Dneska mám pro vás připravené dvě. Asi začnu tou děsivější. Dobře, nebudu zdržovat a jdeme na to. Tato creepypasta se jmenuje Strašpitel a napsala ji Eyeless Jackie. Odkaz je dole v popisku. Strašpitel. Jako děcko jsem byl obrovský strašpitel. Každé dítě v mém věku mělo samozřejmě své strachy. Monstra pod postelí, černé kočky, Mikuláše s čertem, klauny, zombíky, však to znáte. Určitě jste i vy měli nějaký svůj strach, který vám nikdo, ať se snažil sebe víc, nikdy nerozmluvil. Jenže já jsem se bál skoro všeho. Psího štěkání, brouků, divných neznámých zvuků, brzavých dveří, děcek, která byla vyšší než já. Řekněte nějakou jen trochu víc znepokojivou věc, a mému sedmiletému já vstanou hrůzou i chlupy na zadku. Mělo to své výhody. Nikdy jsem se nezranil. Byl jsem obecně považován za hodné dítě, protože jsem se nikdy nepral a nedělal na schvály, které by vyústily ve zvýšené hlasy mých rodičů. A dokázal jsem vycítit nebezpečné situace na kilometr daleko. Samozřejmě i tato superschopnost měla nějaké nevýhody. Ku příkladu ten fakt, že jsem skoro nebyl schopen vylézt z domu. Moje nesmyslné strachy mi zabraňovaly si čehokoliv užívat. Jít na internet a hrát hry s ostatními dětmi? Co kdyby tam byl nějaký pedofil? Jít přes ulici do krámu pro nanuk? Ani nápad, zajede mě auto, někdo mě uvidí s nanukem a bude mě chtít okrást o kapesné. Jet s rodiči na rodinný výlet? Vynikající možnost k tomu se ztratit v horách a umřít tam hlady. Byl jsem na tohle extrémně citlivý. A vůbec na všechno. Při cestě do školy jsem slyšel každé zašustění listí a při navštěvování známých mých rodičů jsem při každém fyzickém kontaktu s cizími lidmi nadskočil. I když to bylo jen pohlazení nebo letmý dotyk našich rukou. Všechno mě k smrti děsilo. Ale mým nepřítelem číslo jedna byla tma. Nedokázal jsem usnout bez noční lampičky a kvůli strachu z toho, že by vypadla elektřina a zhasla by, jsem spal každou noc s baterkou pod polštářem. Před spaním jsem také kontroloval všechny koutky mého pokoje. Díval jsem se za záclony, ven pod okno, do skříní a samozřejmě pod postel. Klidně i dvakrát, aby se mi usínalo lépe. Moji rodiče se samozřejmě báli toho, že mi bude tenhle stav přetrvávat a zabraňovat v normálním životě. Tak mě vzali k dětskému psychologovi. Dodneška mám ten výjev před sebou. Já mezi tátou a mámou v čekárně, moje nohy klimbající se ve vzduchu, protože mi nedosáhnou na zem, a přede mnou béžově vymalovaná zeď, olepená postavami z animáku.
Všem na obličeji hrál veselý úsměv, ale mně bylo spíš do pláče. I když jsem byl děcko, věděl jsem, že se mnou není něco v pořádku. A já byl jen obrovská kovová koule, kterou za sebou moji rodiče musí táhnout od mého narození. Byl jsem porouchaný a nevěděl jsem proč. Asi po 20 minutách čekání nám otevřela dveře postarší, mile vypadající paní v hnědém svetříku s lehkým úsměvem na tváři. Když se celá naše rodina nasáčkovala do její kanceláře, vyzvala nás k tomu, abychom si sedli na pohovku a jeden po druhém sdělili své názory na můj prazvláštní případ. Celou dobu, co o mě rodiče mluvili, jsem se cítil strašně. Zase jsem se cítil zle. Klouzal pohledem po pokoji a hledal zdroje nebezpečí. Ostré předměty, kamery, kterými by mě mohlo někdo sledovat. Cokoliv. Doktorka si toho samozřejmě i hned všimla. A co pak ty, maličký? Proč si myslíš, že se všeho tak bojíš? Ta otázka mě zarazila. Nebylo to tak, že bych ji denodenně neslyšel. Jen mi to vždycky říkali jen moji rodiče. Především moje starostlivá matka. Ale když to vyšlo z úst psychologa, znělo to jako serióznější problém. Vina na mě doléhala čím dál víc a já se rozhodl soustředit. Povídal jsem jí o tom, jak mě jako skoro dvouleté miminko kousl pes. Věděl jsem o tom, protože mi to řekla maminka, se kterou jsem příčiny mých strachů často rozebíral. Také jsem věděl o tom, že na mě jednou táta jen tak ze srandy vyskočil s černou děsivou maskou a já brečel skoro půl dne. Napadla mě hromada dalších věcí, ale ani jedna z nich mou doktorku neuspokojila. A nemůže to být dědičné? Ozval se po dlouhé odmlce táta. Moje matka trpěla na úzkostnou poruchu. Není možné, že jsem to na kluka jaksi přenesl? Psycholožka to s ním začala rozebírat a já přemýšlel dál. Tak usilovně, jak jen 7letý kluk může. Přísahám, že jsem se u toho dost zapotil. A najednou to na mě vybaflo. Ty sny. Nevím, kde jsem to četl, ale vím o tom, že když se člověku přihodí něco opravdu traumatického, jeho mozek se to snaží potlačit a nejlépe úplně vymazat z paměti. Jakoby se to nikdy nestalo. Je to chytrý obranný mechanismus, ale jak určitě víte, každá událost ve vás něco zanechá. A to něco se může nabalovat s dalšími ošklivými věcmi dál a dál, jako sněhová koule, až to nadále nedokážete skrývat. A tak jsem to na doktorku vybalil. Pověděl jsem jí o snech, které čas od času mívám a které se mi snaží mozek skrýt. Sny, ve kterých spod mé postele vylizou černé ruce a sundají ze mě peřinu. Jak mi zají ostré drápy do těla a trhají. Jak mi stisknou krk a zakryjí pusu, abych nemohl volat o pomoc své rodiče. Táta mi vždycky říkal, že pokud se něčeho bojím, musím zkusit zavřít oči a nemyslet na to. Protože jak je známo, co oči nevidí, to srdce nebolí. A tak ve snech zavírám oči a snažím se vše ignorovat. Nebojovat s monstrem pod mou postelí a hrát mrtvého. Modlit se, že tu zrůdu to přestane bavit a odejde. Rodiče na mě koukali vyděšeným pohledem. Nikdy jsem jim o tom neřekl. Zřejmě kvůli tomu, že kdykoliv jsem se ráno vzbudil, můj mozek potlačil ošklivý sen někam do pozadí mé mysli, aby neměl šanci se znova vrátit na povrch. No,
alespoň jsme vyřešili záhadu mého nočního pomočování. Když jsme se dostali domů, rodiče vypadali mnohem uvolněněji. Jakoby měli pocit, že se léta mých úzkostí vyřešily za jedno sezení, které popravdě mě vynervovalo ještě víc. Musel jsem furt přemýšlet nad těmi sny. Ano, byly děsivé, ale že by to ve mně zanechalo takovou stopu? Snažil jsem se vyhrabat z paměti, proč to pro mě muselo být tak traumatizující. V paměti jsem měl přece jenom pár útržků, tak jsem si je snažil pospojovat. Psycholožka nám řekla, že když má člověk úzkostnou poruchu, kterou pravděpodobně trpím, tak ho sužují panické záchvaty. Některé jsou tak silné, že při nich má člověk pocit, že umírá. Možná se mi stávaly ve snech a proto jsem byl vždycky tak v háji. Jedním z útržků mé paměti bylo také vyobrazení mého pokoje, kde byly vidět známky toho, že jsem s tím monstrem opravdu bojoval. Poházené polštáře, věci schozené z nočního stolku a tak. Teď, když jsem dospělý, tak je mi jasné, že to bylo jen to, jak jsem ze snu házal rukama okolo sebe. Ale řekněte to malému ustrašenému klukovi, že ano. Toho večera jsem si lehl do postele a poprvé v životě zasl noční lampičku. Uvědomil jsem si, že pokud chci fungovat normálně, musím začít své strachy překonávat. Byla to malá věc, ale ve skutečnosti veliký krok k tomu, abych se strachu zbavil. Normalizovat tmu, přijmout ji a naučit se, že v ní není nic, čeho bych se měl bát. Že všechno to, co mě děsí, je jen ve snu. Po chvilce střídání šílených poloh, převalování se z boku na bok, jsem konečně usnul. Nebyl to hezký spánek. Probudil jsem se celý rozlámaný a měl jsem stuhlý krk. Ale nebyly tu žádné zlé sny. Nebo jsem po nich neměl alespoň ten ošklivý úzkostný pocit, který jsem měl každé ráno. Konečně jsem měl důvod se usmát. A takhle to šlo pár dnů za sebou. Bezesné noci, po kterých jsem se necítil na nic. Když už to takhle šlo 3 dny za sebou, měl jsem pocit, že jsem konečně svůj strach překonal. Ale pak, jednoho večera, jsem ve spánku měl zase ten divný pocit. Ucítil jsem v pokoji přítomnost něčeho cizího. Celým tělem mi přelétla vlna emocí. Všude se opět rozsvítily varovné červené majáčky a celé mé tělo stuhlo hrůzou. Byla to už skoro naučená reakce, ale tentokrát jsem chtěl něco udělat. Ukončit to a bojovat. Nechtěl jsem už před nočními můrami utíkat, zavírat oči a doufat, že odejdou. Už jsem cítil pařáty toho monstra na mém kolenu, jak pomalu míří nahoru k mým ústům, aby mi je zakrylo. Byl jsem rozhodnutý, že mě to dneska nedostane. Rychle jsem se štípl do ruky a spod polštáře jsem si vyndal baterku, abych posvítil na místo, kde mělo to monstrum své pařáty. Žádné tam ale nebyly. To byly lidské ruce. Pozvedl jsem baterku a zastavilo se mi srdce. Tati? Druhá creepypasta se jmenuje Uncle Tommy's Visit, neboli Návštěva strýčka Toma. Z anglického originálu ji přeložila Eyeless Jackie. Odkaz je opět dole v popisku. Pamatuj si, nechci, aby si s ním mluvil, pokud nebudu stát vedle tebe. Je ti to jasné? Ano, tati. Myslím to vážně a zastrč si to triko do kalhot. Je tady. Dveře se otevřely a dovnitř vešel strýček Tommy.
celý spocený z celodenní práce na horkém letním slunci. Venku je pořádný pařák, co? Sundával si z ramen batoh a rozvazoval si tkaničky. Opravdu si moc cením toho, že mě tu necháváte přespat. Bude to v pohodě, pokud ráno zmizíš, odvětil můj táta chladně. Samozřejmě. Tak, zvedl se Tommy a obrátil se ke mně. Kde mám svoje obětí? Udělal jsem k němu pár kroků a naklonil se, abych ho mohl obejmout. Jeho pevné sevření mi nebylo dvakrát příjemné. Tiše jsem kníknul. Copak nevidíš, že je venku asi bilion stupňů? Zeptal se a zatahal mě za dlouhé rukávy. Já dneska ještě venku nebyl. Nemáš náhodou práci na dokončení? Přerušil nás táta. Pochopil jsem to jako, měl by si jít. A tak jsem odkráčel do svého pokoje. Později toho večera jsem ležel v posteli a snažil se usnout. Furt jsem sebou házel a přetáčel se. Nedokázal jsem zabrat, když v tu najednou jsem uslyšel kroky za dveřmi mého pokoje. Po chvilce plné ohlušujícího ticha se otevřely dveře do mého pokoje a do něj vstoupila temná postava. Na pár sekund bylo jen ticho. Myslel bych si, že to byl jen sen, pokud bych neslyšel hluboké nádechy a výdechy, které se snažil ten člověk utišit. Cítil jsem, jak se ke mně přibližoval, jak z něj sálá teplo. Nebyl jsem na tohle připravený a modlil jsem se ze všech sil, aby ihned odešel. Sklonil se ke mně a dotkl se mě. Přetočil mě na břicho a vyhrnul mi tričko. V periferním vidění jsem spatřil dvě věci. Světlo z baterky a oči z trička Tommyho, jak kloužou pohledem po mém těle. Prsty mi přejel po zádech a já ucítil jeho hrubou dřevorubeskou kůži. Najednou se ale zvedl a odešel z pokoje, jako by se nic nestalo. Pokusil jsem se usnout a tentokrát jsem doopravdy zabral. Ráno už byl pryč a okolo poledne někdo zavolal. Halo? Ahoj, Jochu. Stričku Tommy? Jo. Je doma tvůj táta? Ne. Šel do obchodu. Dobře. Zněl trochu nervózně. Na chvilku se pozastavil. Volám kvůli včerejšímu večeru. Nevím, jestli jsi byl vzhůru nebo... Byl jsem vzhůru. Tak se alespoň dostaneme k jádru věci. Mám na tebe otázku, ale musíš být naprosto upřímný. Uděláš to pro mě? Ano. Odkud máš ty modřiny? Takže já doufám, že se vám creepypasty líbily. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak dejte follow, popřípadě na Facebooku. Pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr nebo sdílejte, moc mi to pomůže. A uvidíme se u dalšího videa. Ještě to nevypínej. Protože brzo, pokud jsem ho už nevydal, tak nás čeká creepypasta dokument, ve kterém se objeví Katamurlok, Evič, Mark Veverka, Eteral, Sklepové podnoží a další a já. Když se řekne pojem creepypasta... Tyjo. Co tě baví na creepypasta? Tohle mě hlavně nebaví. Cvecky a prdele.